i kouzelníci potřebují peníze. A jelikož nemají bankovky, ale jen mince, je celkem logické, že je potřeba je někde skladovat. Schovat je do starého kotlíku či do začarované truhly se ale většinou neosvědčí, a tak drtivá většina magického světa využívá vlastně jedinou dostupnou banku v Británii. A právě tato instituce, řízená skřety, bude hlavním předmětem dnešní Potterovy hodinky. Než se pustíme do hlavního tématu videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam najdete opět na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, co od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, rozhodně nezapomeňte dát like a případně i odběr, pokud chcete sledovat videa o Harry Potterovi nadále. Banka byla zbudována v roce 1474 na popud skřeta Gringota, po kterém nese i jméno. Téměř okamžitě po jejím zbudování ji ministerstvo kouzel vzalo pod svou kontrolu. To příliš nepomáhalo vztahům kouzelníků a skřetu, které bývaly i bez této instituce dosti napjaté. Možná i jako projev dobré vůle se ministerstvo v roce 1865 rozhodlo vrátit kontrolu nad bankou zpět do rukou původních majitelů. Tak tomu je i v současnosti. Výjimkou bylo krátké období mezi lety 1997 až 1998, kdy v Británii de facto vládl pán zla a rozhodl se banku opět přidružit k ministerstvu, aby ještě více ochránil trezor, který byl pro jeho plány tak důležitý. O tom ale později. Banka sídlí na Příčné ulici. Je to několikapatrová sněhově bílá budova, která je vyšší než většina okolních obchodů a stavení. Dovnitř vedou velké bronzové dveře, nad nimiž najdete slogan. Vstup cizinče, leč pamatuj. Poklad, jenž nikdy nebyl tvůj, hledáš-li v našich sklepeních, životem odpikáš svůj hřích. Koho by zlákal cizí skvost, zaplatí za svou hrabivost. Zloději, vys ty pevné zdi, najdeš tam víc než poklady. Už tato slova by vám měla naznačit, že vstupujete do jednoho z nejhlídanějších míst v kouzelnickém světě. Skřetové si na bezpečnosti a spolehlivosti své banky velmi zakládají, a tak jakýkoliv náznak pochybností o těchto kvalitách rychle vyvrací, pokud je to jen trošičku možné. Po průchodu vstupními dveřmi se ocitnete ve velké hale. Za dlouhými pulty tam sedí mnoho skřetů a věnují se své práci. Někteří zapisují do účetnictví, odvažují zlato nebo drahé kameny, nebo přepočítávají mince. Z haly vede velké množství dveří, kterými se návštěvník může vydat k trezoru, ze kterého si potřebuje vyzvednout peníze či cokoliv jiného, co do něj uložil. Než se však k němu budete moci vydat, musíte předložit svůj klíč, kterým se legitimujete ke vstupu do podzemí. Otázkou je, jestli neexistují i další bezpečnostní opatření. Je možné, že takto jednoduché to bylo jen v některých případech. Předpokládal bych, že některé kouzelnické rodiny si rády připlatili za to, aby už u vstupu proběhla složitější kontrola. Tím jsme se vlastně takovým oslým můstkem dostali ke službám banky, které nabízí. Nejde samozřejmě jen o ukládání a vybírání uloženého majetku. Kromě toho si můžete nechat vyplatit šek, směnit mudlovské peníze na galeony, srpce a svrčky a naopak, nebo si vyřídit půjčku. Banka má navíc vlastní poštovní systém, aby byla schopna vyhovět všem požadavkům, co jich zákazníci potřebují, a to co nejrychleji. Trezory jsou navíc rodinným dědictvím, takže po smrti některého majitele přechází jeho zlato na nejbližší pokrevní příbuzné nebo na osoby uvedené v závěti. Gringotovi jsou také velmi diskrétní, nepátrají po původu věcí, které přinesete či vyzvednete, a informace o nich nezveřejní. Ani v případě uvězněných smrtijedů nedošlo k tomu, že by jejich osobní vlastnictví ve správě skřetů mohlo být kontrolováno. Přestože je banka v držení skřetů, nezaměstnává jen je, ale do svých řad běžně přijímá kouzelníky, kteří mohou pracovat třeba jako odeklínači, stejně jako Bill Weasley. Ti většinou procházeli staré hrobky a skrýše, kde se ukrývaly poklady z minulosti a které jejich kouzelničtí majitelé zabezpečili, ale nikdy nevyzvednuli. Jinak jsou v budově samozřejmě i další kanceláře, kde se úředničně věnují jak skřetové, tak kouzelníci. V době, kdy byla banka pod kontrolou ministerstva a pána zla, v ní pak byla i početná ochranka, která kontrolovala návštěvníky při vstupu a také dohlížela na jejich pohyb po prostorách banky. Opatření byla dokonce natolik přísná, že běžný výběr mohl smrtelníkům zabrat i 5 hodin. Největší výhodou této banky je to, že je jedinou v Británii. Vlastně neznáme ani žádnou jinou banku, která by sídlila v jiné zemi. Je ovšem silně pravděpodobné, že takové existují. Naznačují to i cesty odeklínačů a pracovníků do zahraničí, kde pravděpodobně spolupracují i s jinými institucemi. Skřetům to v podstatě dává velmi silnou úlohu v kouzelnické společnosti, jelikož ovládají většinu kouzelnického majetku. Je dost možné, že tímto privilegiem je ministerstvo nakonec poctilo, aby alespoň částečně ukončilo spory mezi těmito dvěma skupinami, které se táhly už od středověku. Samozřejmě ale skrze kanceláře pro styk se skřety s bankou komunikují a uzavírají spolu dohody, aby nemohla banka z ničeho nic změnit své fungování či využít zlato jiným než stanoveným způsobem.
Ještě jsme ale nenahlédli do toho zmiňovaného podzemí, kde se právě ukrývají ty nejdůležitější místnosti v bance, tedy trezory. Těch je obrovské množství a dostanete se k ním pomocí speciální dráhy, která návštěvníky dopravuje. Na rozdíl od nadzemní části banky, která je velmi honosná, zdobená a krásně osvětlená, tunely pod bankou jsou kamenné a jen matně osvětlené. To jistě souvisí s bezpečností. Jízda je totiž velmi rychlá a i díky špatné viditelnosti se jen těžko orientujete. Možná, že si časem poměrně rychle zapamatujete cestu ke svému trezoru, ale orientovat se v celém podzemí je pro nezainteresované osoby téměř nemožné. Budova je také pochopitelně chráněna proti přemysťování. Kolik trezorů ve sklepení najdeme, nemůžeme s jistotou říci. Podle zdroje v popisku je nejvyšší uvedené označení 998, což bylo číslo Quirinuse Quirella, díky kterému se mohl vůbec do chodeb dostat, aby pak plnil příkazy pána zla. Je ale dost pravděpodobné, že počet trezorů přesahuje tisícovku. Umístění trezorů rozhodně není náhodné. Ve vyšších patrech se nachází obvykle méně chráněné a významné trezory. Když byl Harry společně s Weasleyovými v bance před začátkem druhého ročníku, jeho trezor číslo 687 byl daleko níže než trezor jeho přátel. A navíc byl na rozdíl od něj plný zlata. Zatímco paní Weasleyová musela projít všechny kouty, aby našla veškeré zbývající mince v něm. Zmiňované trezory se všechny otevíraly klíčem. Ty v nižších patrech však už využívaly i jiná speciální zabezpečení. Trezor 713, který pravděpodobně patřil rodině Flamelových, byl zabezpečený speciálním kouzlem. Otevřít ho dokázal pouze skřet od Gringotových, který se musel dveří dotknout. Pokud by se o to pokusil kdokoliv bez oprávnění, dveře by ho vtáhli dovnitř a uvěznili. Při Harryho a Hagridově výběru z tohoto trezoru skřet Griphook poznamenal, že se vnitře kontroluje každých 10 let, což by zloději nedalo velkou naději na přežití. Je ale překvapivé, že tak vzácný předmět, jako kámen mudrců, neměl kolem sebe větší bezpečnostní opatření. Ve stejném patře se nejspíše nacházel třeba i trezor Siriuse Blacka, soudím tak podle jeho čísla 711. Ten byl pravděpodobně také nabitý penězi a poklady, takže pro Siriuse nebyl problém Harrymu zakoupit k Vánocům nejnovější koště na trhu Kulový blesk. Tady však vidím lehkou trhlinku v ději. Jelikož si vzhledem k bezpečnostním opatřením banky neumím představit, že by pouhá zpráva o tom, že chce něco nakoupit, povolila odeslat takové množství zlata z trezoru majitele, který je nejhledanějším zločincem kouzelnického světa v Británii. Buď jak buď, odcestujeme-li pomocí vozíku do nejhlubších pater banky, najdeme trezory, které už nehlídejí jen zaklínadla a spletité cesty. Banka využívá bezpečnostní troly a draky, tedy bylo tomu tak v minulosti. Troll se moc nevyptává a rovnou vás praští kyjem a oheň draka mířící vaším směrem bude pak poslední, co uvidíte. Tato fakta však byla pro velkou část kouzelnického světa spíše fámou, jelikož jen málo kdo měl možnost se dostat do nejhlubších pater, kde obvykle tato speciální opatření bývají užívána. Svého draka měl třeba i z knih a filmů známý trezor Lestrangeových. Ten kromě jiného chránila i další kouzla. Jedním z nich byla tzv. Zlodějova zhouba. Toto kouzlo je tvořeno jakýmsi vodopádem, který okamžitě smije veškerá kouzla z narušitele. Dalším opatřením byla i kouzla Gemino, které způsobí, že do tygru kous jakýmkoliv předmětem způsobí tvorbu jeho duplikátu, a také zaklínadlo Flagrante, které rozšavuje kovy. Kombinace těchto kouzel vám jistě naznačuje, jak špatně můžete v trezoru s tímto opatřením dopadnout. Všechny tyto opatření měl trezor Lestrangeových, který tak byl zřejmě na maximální úrovni zabezpečení. Přesto to ale nestačilo, tím se dostáváme k dvěma vloupáním, která jsme během příběhu Harryho Pottera zaznamenali. K prvnímu došlo ve stejný den, kdy se Harry se světem čar a kouzel teprve seznamoval. Ten den se také seznámil se svým profesorem obrany proti černé magii, který byl ale o ním lupičem. Quirrell se tehdy na příkaz Lorda Voldemorta vypravil do banky, kde se mu podařilo dostat až do trezoru 713, kde doufal najít kámen mudrců. Ten však o několik hodin dříve vyzvednul Hagrid a dopravil ho do Bradavic, jak bylo v plánu. Kouzelnickou veřejnost to šokovalo, ještě se nestalo, aby zloděj nebyl dopaden. K tomu zřejmě přispělo i to, že byl trezor již prázdný a ochranná kouzla z něj tak byla pravděpodobně sejmuta. Další a poslední známé vloupání je pak o něco zajímavější. Harryho by asi při první návštěvě banky v životě nemohlo napadnout, že zhruba za 7 let do ní bude vstupovat s cílem proniknout do trezoru Lestrangeových. Alespoň v to hlavní trojice doufala, když viděla hrůzu v očích Bellatrix, když se domnívala, že v jejím trezoru ukradli Nebelvírův meč. Tady vidíme, že i samotný Voldemort měl velkou důvěru v Gringotovu banku a její bezpečnost. I tak ale posílil bezpečnost na maximum, ale nestačilo to. Napít se mnoholičného lektvaru, změnit Ronovu podobu a schovat se s Griphookem pod neviditelný plášť byly základními kameny plánu. Ošálit strážné u dveří nebylo nic složitého, jen se jim do toho přimotal smrtí Travers, který se rozhodl Hermionu v podobě Bellatrix doprovázet. Následně museli využít i kouzlo Imperius, pomocí kterého se nakonec dostali až k vozíkům. Bylo jim ale jasné, že skřetům došlo, že není vše úplně v pořádku.
Do trezoru se dostali poměrně bez problému. Uvnitř je ale překvapila zmiňovaná zaklínadla Gemino a Flagrante, která jim plán hodně zkomplikovala a jen tak unikli z trezoru. Nakonec se jim pomocí ukrajinského železnobřichého draka podařilo uniknout z banky. Voldemort dorazil pozdě a v hněvu povraždil mnoho skřetů a především svědků, kteří viděli, co z banky Harry, Ron a Hermiona odnesli. Na závěr můžeme ještě dodat, že po pádu Voldemorta nový ministr, Kingsley Pastorek, vrátil práva na řízení banky zpět do rukou skřetů. Gringotovi rovněž upravili svá vnitřní pravidla a zrušili draky jako bezpečnostní opatření. Možná na ně byl tlak i z ministerstva, jelikož tamní draci byli drženi v nevyhovujících podmínkách. Stejný osud potkali bezpečnostní troly a oba dva tvorové byli nahrazeni sfingami. Toto ale nakonec vedení přehodnotilo, protože zapomněli informovat všechny majitele trezoru. A ti pak končili v problémech, když nedokázali zodpovědět hádanku Sfingy a tak si nejen nevyzvednuli své zlato, ale museli se dát rychle na úprk pomocí sítě dráhy, která vede po celém podzemí banky. Já doufám, že se vám dnešní video o Gringotově bance líbilo. Pokud ano, tak samozřejmě můžete dát videu like a odběr, jak už jsem jednou se vás pokusil přesvědčit na začátku videa. Do komentáře mi můžete samozřejmě napsat, pokud jsem něco tady ve svém vyprávění vynechal a měl bych to zmínit. Stejně tak mi můžete napsat, jaké video byste chtěli vidět někdy příště a já už teď můžu jenom doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo vlastně jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, ten má věčnou slávu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.